Metaloplastika praktikuje obranný systém 1-2-3. Je to velice agresivní styl, který má za úkol napadat rozehrávku soupeře. A teď téměř Dukláci přišli o míč. Ale famózní přihrávka na Jirku Kotrče. A už je to pouze o jeden jediný gól. Nádherná akce Františtiky. Jirka Kotrče trefuje poprvé v dnešním zápase. Michal Barda je ale dobrým specialistou na 7-metrové hody. Tak uvidíme, jak si poradí se střelci Šabacu. S pomocí brankové konstrukce likviduje tuhle tu ránu a to je nádhera. Jirka Kotrč, přezdívaný Báža, se stále pohybuje na brankovišti a byl tam chviličku volný. Bohužel nikdo ze spoluhráčů si ho nevšiml. Nevidíš, ale spolupracovat s těma spojkama, Jirko, ty tam neděláš odblok nic, ty tam jenom běháš po tom brankovišti sem a tam. Ty jsem volný, ale ty to nevidíš snad. Oni nemají brejle, jsem furt volný, podívej. Ty. Podívej, se ovšem na brankovišti zbíhá Jirka Kotrča, je vyrovnáno 6-6. Přetáh dolů, rodinej Kleno. 2-2. Můžou hrát i po slepu. Jeden z nejlepších světových pivotů se dokázal prosadit. Dukla a v srdci český lev. Už vidím fanoušky a slyším jejich zpěv. Lejem vodu na kořeny, aby mohli znovu růst. Historie v patách změny, synové a dcery můst. Kdo neskáče, Čech není, tak pojď. Stojíme pevně na zemi a nechceme nic měnit. Být tím vzorem, být bojem, po generace bojem i ohněm. Vím, že na to nejsem sám, mám vedle sebe lidi, kvůli kterým to dám. Hledáš pravdu, nenajdeš ji ve víně. Neseme ten prapor, vstáváme a letíme. Promáčený dres a historii měníme. Pot, krev, slzy, to vidím v nás. Máme cíl, Dukle vrátit vás. Přitahuje nás to, jak železo od magnetu. Jsme